Dobrý den, jmenuji se Honza Placák a vítám vás u dalšího dílu podcastu Nahlídni. Chceme být co nejvíce aktuální a proto jsem si s naším dnešním hostem povídal o krizovém finančním řízení. Finance jsou důležité pro každou neziskovou organizaci. A jak si s financemi poradit v dnešní době? Pozvali jsme si již po druhé Petra Hořejše z Centra účetnictví, který dříve působil jako finanční ředitel Nadace rozvoje občanské společnosti. Je také dlouholetým hodnotitelem ocenění neziskovka roku a také jedním z našich lektorů. Společně s Petrem jsme se bavili, jak v krizi přemýšlet nad rozpočtem, jak mít nejlépe rozvržené zdroje a jak má organizace nahlížet na snižování nákladů. Ahoj Petře, děkuji, že jsi přijal již po druhé pozvání do našeho podcastu. Ahoj Honzo, vítám posluchače a těším se na náš rozhovor. Tvoje specializace je finanční řízení neziskovek a celkově ekonomika neziskovek. Jak všichni vědí, tak s ekonomikou v naší republice, ale i v Evropě je to teďka těžké. Je možné, že některé organizace to děsí a neví jak dál. Už v době covidu jsme společně připravovali seminář nebo webinář na krizové finanční řízení. Myslíš, že je třeba začít v rámci krizového finančního řízení dělat teď momentálně nějaké kroky? Děkuji za otázku. Já si myslím, že ano. Určitě je před náma období, který nebude jednoduchý, který pro mnoho neziskovek může být stresové nebo vyloženě rizikové. Můžou v rámci svých finančních situací se dostat i do nějakého konkurzu nebo skončit svoji činnost nebo jet minimálně v nějakém útlumovém režimu. A ty věci, které teď ohrožují neziskovky, tak si myslím, že souvisí s většinovým globálním nastavením aktuálního světa nebo chcete-li trhu, kdy stát musí šetřit, je větší tlak i na zvýšení výnosu pro stát, tím pádem na firmy, firmy musí šetřit, aby zvládly třeba výrobu nebo poskytování služeb výrobků a dotýká se inflace třeba našich dárců a potenciálních budoucích podporovatelů. Jak je to teď momentálně s inflací? Vím, že se to pořád posouvá a teď by mělo být snad i nějaké nové sečtení, v jakém jsme stavu. Má tohleto vliv, jakoby ta výše té inflace na ty neziskovky? Ano, má. Zejména při plánování jako těch budoucích nákladů, ale i výnosů, protože ruku v ruce s tím jde to, že spousta dárců uvažuje o tom, vlastně jestli ty finanční prostředky, jestli bude krátit náklady, anebo ty finanční prostředky, které získá od zákazníků, jestli vlastně je daruje, nebo jestli si je nechá pro zajištění vlastně svýho biznisu. A co se týká dopadu na neziskovky, tak samozřejmě jsou signály, už je jasný, že spousta dodavatelů zdražuje, potraviny zdražují, takže určitě to dopad má na organizace, zvláště ty, myslím si, že ty pobytové, ty, které mají vyšší náklady. A samozřejmě jsem zapomněl říct, že to dopadá i na jednotlivé pracovníky a tím pádem je i tlak na vedení organizace, aby navyšovalo mzdy a spouští se vlastně inflační spirála. A co se týká ohledně nějakých kompenzací od státu? Je teď něco, co by mohly organizace nebo samotní zaměstnanci využívat? Já si myslím, nebo jsem nezaznamenal žádnou jako přímou kompenzaci. Samozřejmě jsou běžné tituly u těch sociálně slabších třeba příspěvek na bydlení. Třeba příspěvek na bydlení. A
Co se týká jakoby nějakého dotačního titulu, který by vyloženě pracoval s inflací, jako bylo třeba v rámci covidu, že se dostával na nájemný ve chvíli výpadku, třeba nějaký služeb, tak to si myslím, že není. Spíše to o tom, že některé tituly dotační se dají využít nebo se po nich porozhlédnou a využít je i pro sebe. Třeba například na vzdělávání neziskovek dotační titul, který by se dal využít. V jakých okruzích nebo službách, aktivitách si myslíš, že bude méně těch financí? Jaké organizace jsou tímto pádem ohrožené? Myslím si, že v tuhle chvíli není organizace nebo obor, který by nebyl ohrožen vlastně budoucí situací, ať už teda na globálním trhu nebo u nás v České republice. Finance zatím nesnižuje stát, ale už je jasný, že bude muset šetřit, takže spíš se jedná o nějakou, myslím, že v začátku toho snižování budoucího je to nějaká selektivní omezování podpory, víc hlídá finanční prostředky, které vyplácí, omezuje okruh žadatelů a podobně, ale do budoucna si myslím, že to bude muset udělat systémově a snížit některou podporu do určitých sektorů nebo plošně. To je jedna věc. Samozřejmě, jak jsme se bavili, dopadá to na firmy, takže firmní dárci, teďkon někteří třeba dlouhodobí podporovatelé jako končí s podporou, zase se teda objevují noví a tak, ale celkově ta nálada u těch firm je spíše snižovat ten trend, co je zajímavý, ale zase na druhou stranu logický, tak se zvyšuje podpora od individuálních dárců, ale tam si myslím, že ještě ta krize se plně neprojevila, většinou ti zaměstnanci jsou až vlastně poslední, kdo na třeba zvýšení inflace reagují. Jak by měla organizace v této době reagovat? Já dlouhodobě zastávám názor, že pakliže se na něco dokážu připravit, tak tomu dokážu čelit daleko lépe, než když se na věci nedokážu připravit. Takže si myslím, že racionálně zhodnotit rizika snížení finančních prostředků v budoucnu a vytvořit si na to strategii je klíčem pro zvládnutí nějakých rizikových období. Myslím si, že horší varianta je bagatelizovat riziko nedostatku finančních prostředků a vlastně ho řešit ve chvíli, kdy přijde. Nebo ho odsouvat třeba s tím, že mám jednu jedinou variantu, například, že mě teda dofinancuje stát na konci roku, takže fungovat v tom režimu, že teda ty peníze dostanu, ale to se nemusí stát, že jo. Takže doporučuji vytvořit si plán, vytvořit si klidně i 2-3 plány, založený na nějakém optimálním modelu, na nějakém ideálním modelu a samozřejmě na nějakém jako krizovém modelu. Ve chvíli, kdy přijdu o 20% prostředků, tak co budu dělat a kdy to budu dělat. Důležité je to kdy. A organizace by měly nějakým způsobem potom jakoby reagovat na tu nastalou situaci, že by měli přizpůsobovat ten rozpočet tomu, kam se dostávají. Je to tak? Ano, je to tak. Organizace by měly svoje plány rozpracovat nejen na obecný bázi, například chceme zvýšit fundraising o 20% nebo snížit náklady o 20%, ale měli by konkrétně už si určit, kdo vlastně ty finanční prostředky, kde je seženeme, na jaký segment se budeme soustředit, kdy ty finanční prostředky potřebujeme mít na účtě, což je jedna z klíčových otázek, která se opomíjí v rámci neziskového sektoru. Co budeme dělat, když to nezvládneme v tom daném termínu, jaký rizikový operace začneme dělat, jestli začneme snižovat náklady, jaký.
Takže není to jenom o tom si říct prostě, tak jako se to běžně děje v nezisku, potřebujeme sehnat 20-30 nových dárců a pojďme to udělat, ale mělo by to být, dokdy je potřebujeme, kde je vezmeme a jakou výši finančních prostředků potřebujeme. Ve chvíli, kdy je neseženeme, kdy je nemáme, jdeme do plánu B, nějakého krizového, a co budeme dělat v tom plánu B, tak, abychom například tu investici, která byla do toho fundraisingu, ještě pokryli v tom krizovějším období, kdy ty dárce nemáme a víme, že už je neseženeme, tak pak budeme muset krátit ty náklady. To vlastně nám, takovýhle plán nám řekne, s jakou výši finančních prostředků můžu operovat ve chvíli, kdy je nemám, co budu dělat tak, abych vlastně tu ztrátu nahradil. A jak by měla mít organizace nejlépe rozvržené zdroje financí? To je dobrá otázka. Já razím pravidlo vlastně jakoby mít rozdělený všechny zdroje na třetiny. Razím pravidlo vlastně minimálně třech zdrojů nebo respektive třech jakoby pilířů financování neziskovky. Většinou se to naplňuje ze strany státu, ze strany veřejných prostředků, ze strany firemních dárců a například i tržeb a podobně. Pak to rozložení, čím víc dárců drobných, tím lepší. Samozřejmě ta investice do těch drobných dárců je daleko větší než investice do jednoho dárce, který nám dá třeba tu dotaci nebo ten velký dár. Ale zase ve chvíli, kdy nám odejde jeden dárce, tak víc to cítíme a předpokládáme, že v krizi bude odcházet víc dárců. Když odejde jeden, tak ta neziskovka, která má těch dárců víc, tak nebude na tom tolik bita, jako ta, která má třeba jednoho dárce. Mluvili jsme tady i o možnostech snižování nákladů. Kde by měla organizace ušetřit? Jaké náklady snižovat? Já vždycky doporučuji organizacím, aby se nedívali jenom na tom, které náklady jsou, jak bych to řekl, nedůležité, že většina organizací začne tím, že začne snižovat náklady v obslužních službách, v režijních nákladech, v administrativních nákladech a podobně. Ale spíš doporučuji se dívat na náklady z pohledu toho, jaký vliv mají na další odvětví činnosti vlastně té organizace. Takže ve chvíli, kdy snížím nějaký náklad, tak se zabývám tím, jak mi to pohne například s dodavatelema, když bych to řekl, takže třeba s dárcema, jestli když dám pryč fundraisera, jestli jsem schopný vlastně zajistit obhospodaři všechny dárce, když snížím mzdové náklady například na sociální službě, jaký vliv to bude mít u zákazníků, tedy u klientů našich, jak se to dotkne vlastně kvality sociální služby. A směrem i na zaměstnance, když nebudou mít v týmu například supervizora, jestli vlastně mi tam budou chtít pracovat. Mluvili jsme tady o plánování. K čemu může být v plánování taková SWOT analýza? Tak SWOTka prokazatelně je dobrá k tomu, že si můžu zhodnotit příležitosti i ohrožení. Myslím, že v té krizi je to jedna ze základních analýz pro strategické plánování. Asi méně bych ji využíval pro nějaký dílčí plány, ale pro tu strategii, buď to teda jako celé organizace, anebo určitýho segmentu té organizace, sociální služby, sociální služby nebo ekonomie jako takový, tak je dobrá. Pro dílčí plány, například fundraisingový plán a podobně, bych už z ní vycházel a spíš bych tam volil jiný analýzy. Já třeba používám pro fundraising hodnocení segmentu takzvanou BCG matici, bostonskou matici, a nebo používám jako můj oblíbený cibulový model třeba na segmentaci dárců nebo spíš dárcovských skupin a podobně. Co dělat, když už se organizace dostane do nějakých problémů? Tak, už jsme v nějaký rizový situaci, už to na nás působí. V tuhle chvíli je dobrý
opravdu se zastavit, uklidnit se a říct si, jak ta situace je vážná, jaký má dopad a začít vlastně krizově plánovat ze dne na den. Dalo by se říci, jít velký problém, který mám, prostě rozřezat na malý problémy, říct si, když udělám toto, jaký vliv to má na další krok, co udělám zítra, co udělám pozítří. Nejhorší je, když ve chvíli, kdy se něco děje, začnu volat do lesa, říkat pomoc, nebo neuváženě snižovat náklady na základě nějakého dojmu, že něco někde nefunguje a musím to vlastně odříznout. Takový doporučuji prostě si to naplánovat ve chvíli, kdy omezím nějakou službu, jestli to nemá jako horší dopad. Uvedu na příkladu, ve chvíli, kdy mi nevídou třeba firemní dárci, nemám na mzdy u sociální služby, tak prostě zítra omezím DPPčka, prostě pracovníky, který můžu vyhodit hned. Ale ve chvíli, kdy je mám už pryč, tak zjistím, že jsou například v sociální službě a ještě jsou podpořený z nějakého projektu, který je cílený vyloženě na tu činnost, který měli odpracovat tyto pracovníci. A v tuhle chvíli nemá kdo je odpracovat. Sníží se mi dotace druhá, takže se spustí zase spirála toho, že nemám finance od dárců a musím vracet finance z dotací. Myslíš si, že jsou nějaké příležitosti, které může tato krize organizacím přinést? Tak jako každá krize přináší i příležitosti. My ekonomové říkáme, že každá krize přinese do toho ekonomického sektoru pozitivní vlivy a většinou ty vlivy se formulují jako očištění toho sektoru od vlastně jakoby zbytečných služeb nebo činností, které nebyly tolik v hledáčku a financovaly se. Takže si myslím, že ta příležitost je minimálně v tomhle, že organizace, které jsou kvalitní, stabilní a umějí vlastně si ty zdroje sehnat, budou mít větší příležitosti ty peníze získávat. To si myslím, že je jeden jako z těch dlouhodobých vizí, pak, že projdou teda touto krizi jako bez toho, aniž by zanikly. A další, co vidím pozitivního, je to, že spousta organizací zjistí, že vlastně i sama u sebe měla jako zbytný náklady, který vlastně využívá jenom, protože na to jsou finanční prostředky, že vlastně v době digitalizace využívá manuální sílu, jo, na třeba administrativní práce, takže tam může využít prostředky, které jsou levnější, použít, odpíchnout se od toho, může poskytovat kvalitnější služby, ale může najít i jako dodavatele, který jim to dají, který služby poskytnou levněji. Ve chvíli, kdy jsem měl peníze, tak není potřeba hledat nový dodavatele. Takže i ty vnitřní dopady to může mít, samozřejmě může to mít i ty dopady jako zvnějšku. Pokud má organizace dostatek volných financí, což asi nebude tak časté, do čeho by měly investovat? Do rozvoje svých zaměstnanců nebo rozjíždět nějaké nové služby? Není to riskantní? Děkuji za tuhle otázku. Tady asi taky není jednoduchá odpověď. Myslím si, že tam záleží na dvou věcech. Jeden je jako klasický provoz té organizace, takže zhodnocovat, jestli ty peníze, které někam dám, v tuhle chvíli ne, tím myslím třeba termínovaný vklad, jestli je nebudu potřebovat za měsíc, byť je mám možná na půl roku. Takže určitě zvážit nějaký provozní cashflow, než se rozhodnu kamkoliv ty peníze dát, to je jedna věc. Druhá, pak, když mám ty finanční prostředky a můžou to být finanční prostředky od dárců, tak jestli vůbec můžu na něco takového použít. Protože jsem je dostal v nějaké dobré víře, že půjdou na
nějaký účel a v tuhle chvíli by šli třeba na jiný účel, jo, třeba na nákup cenných papírů a podobně, což si myslím, že je za hranou, jestliže ne zákona, tak etiky. Takže tam jako zvažovat, jestli tohle mohu udělat s těmi prostředky. A to se neodvíjí jenom směrem k té etice, kam je uložím, ale i kam je investuju. Protože pak, když třeba mám dary a teď bych si řekl, zajistím se pro tohle období například nějakou komerční službou nebo činností tedy, a vytvořím si třeba výrobní podnik, tak zase přemýšlet nad tím, jestli ty dary, které já jsem dostal, zase v dobré víře, že budou využity na účel, jestli já z nich můžu platit ty komerční, jo, aktivity. A jestli náhodou, když už je použiju, když mohu, jestli je nemám zdanit. Jo, když jsem je osvobozoval, jestli nemám zdanit a tak dál. Takže to má jako konsekvence, jak investovat, byl bych na to velmi opatrný, hodně bych si zvažoval ty hlediska, co tvoří ty volné prostředky, které já jsem si našetřil, můžou to být tržby, pak třeba z hospodářské činnosti, pak si myslím, že jsem v uvozovkách nejsvobodnější, můžu je investovat, jak chci, pak, že je ve finále použiju na účel, pro který jsem byl zřízen, jako nezisková organizace, nebo většina právnických osob toho veřejně prospěšných služeb by měla teda ty peníze využít, ale to neznamená, že na krátkodobý úrovni nemůžu reinvestovat do toho podniku, do výroby nebo do akcí. Prostě jsem dobrý hospodář a vím, že v tuhle chvíli ty peníze buď to můžou ztrácet hodnotu, nebo je můžou získávat. A na závěr, jaké jsou výhledy odborníků do budoucna? Co můžeme očekávat a jak se na to připravit? Zatím to vypadá, že nás bude dál válcovat jako globální krize typu COVID a pravděpodobně i váleční konflikty. Suroviny nás do budoucna budou, nebo diverzifikace surovin, které potřebujeme pro výrobu a pro domácnosti, nás taky budou chvilku válcovat. Ale objevují se hlasy spíše pozitivní, že ke konci roku by se ta situace třeba s inflací měla stabilizovat, někdy i zlepšovat. Teď je těžké vlastně dát jakoukoliv prognózu. Ten svět, jak dřív se taky říkalo, že je turbulentní, ale myslím si, že v tuhle chvíli je velmi turbulentní. Nebo nevím, jak už víc by mohl být turbulentní. A to odráží to, že ty prognózy jsou vlastně na opačných stranách toho spektra. Některý jsou hodně, hodně krizový, že stále bude narůstat inflace, nebude dostatek surovin, nebo o ně budeme bojovat. Až po třeba krizový scénář vstupu Evropy do války, ale jsou i pozitivní, že inflace bude klesat, že se vrátíme třeba na úroveň úvěru, jako bylo před covidem a podobně. Děkuji moc, Petře, za tvé rady a postřehy a budeme všem organizacím držet palce. Děkuji za zhodnocení. Já bych ty palce nedržel, radši bych vzal do ruky tušku, papír a připravil se do budoucnosti a můžeme si držet palce spíš k tomu, jestli to ty neziskovky udělají a jak projdou dalším obdobím. Děkuji vám, že jste poslouchali až do konce. Pokud se vám tato epizoda líbila, dejte o tom vědět vašim kolegům a kamarádům. Budeme rádi, když budete podcast odebírat ve své aplikaci a případně nás ohodnotíte. Napište nám vaše tipy, koho si příště pozvat. Naslyšenou u dalšího dílu podcastu Na hlídni.